Představte si, že byste se teď rozhodli opustit práci, ve které jste sice úspěšní, ale bez vás už vás vnitřně nenaplňuje a pustili se do svého snu. Tak tuhle odvahu měla Slávka Krátká, která se kolem 50 rozhodla, že bude malovat. Vydržela, nevzdala se a během několika let se její díla prodávají za velké peníze a dostala se do soukromých sbírek v USA, ve Francii nebo v Itálii. A naše kolegyně Markéta Křivánková je právě teď v galerii v centru Prahy s touto úspěšnou malířkou po boku. Markéto, tak přejeme ti hezké ráno. Hezké ráno i vám do studia. My jsme sice v centru Prahy v galerii, ale našla jsem si tady obraz se zimní tématikou, ať jsme pořádně a hezky naladěni na ten víkend. A hlavně zdravím tady Slávku Krátkou. Dobré ráno. Dobré ráno všem. Mě ten váš příběh hrozně fascinuje, protože přece jenom málo lidí má takovou odvahu a zvlášť žen. Tak proč jste se proto rozhodla? No, protože strašně ráda maluju. No a manžel mě to učil dlouho, a tak proto jsem se rozhodla a vlastně, když koupili můj první obraz, tak to byl takovej impuls, že by se to mohlo líbit, no tak jsem se do toho pustila. Přece jenom ono to teď zní hrozně jednoduše, když se to pak vypráví zpětně, ale kdy byl ten zlomový okamžik pro vás, když jste si řekla, ne, nevzdám to, půjdu prostě dál, a jak dlouho to trvalo, aby si ty lidi nemysleli, že lusknou prstem a všechno se vysní a zařídí? Trvalo to několik let. Samozřejmě, když máte děti a rodinu, tak se nemůžete vlastně tomu svýmu snu věnovat úplně naplno. No ale pak, když vám děti vylítnou z domu, z toho hnízda, tak vlastně vám zbyde čas. No tak pak si řeknete, udělám něco pro sebe a začnu se věnovat svýmu snu a svýmu, co chci vlastně v životě dělat. Musíte být neuvěřitelně pracovitý člověk, protože jste říkala, udělám něco pro sebe, spousta lidí, nebo pro spoustu lidí, to znamená, teď se budu užívat, když nemám ty děti. A vy jste se rozhodla, že se budete učit. Já bych se nudila, jako já jsem strašně aktivní člověk, já pořád něco potřebuji dělat, takže jako pro mě jako zůstat s rukama v klínu úplně nemyslitelný. Kdy se ten váš první obraz prodal a pamatujete si na to, co to bylo, protože domečky, ty jsou tady všude sice, ale co na nich bylo, jaká atmosféra? První můj obraz se prodal, je to teda už někdy kolem 2000, ale nebyly to domečky, protože já jsem... Jak to? Protože já jsem začínala s kubismem. A vlastně a trošku i s tím moderním uměním jsem koketovala. A to bylo vlastně, když přijeli k nám pro obrazy manželovi, tak oni si tam všimli, manžel jim tam ukázal i moje. No a oni z toho byli nadšený, tak si koupili. A tím vlastně jako mě dali a si říkali, no tak asi to není marná. A začali vlastně ode mě kupovat taky, od manžela taky. No a já jsem se časem, protože jsem zkoušela různé styly, že mě to bavilo se jako naučit, chtěla jsem prostě umět všechno. A manžel byl úžasný učitel, on vlastně, já se učím neustále. Tak vlastně z toho všeho vznikly tyhle ty domečky, protože ta moje láska prostě k těm domům pochází už od dětství. A vlastně tohle to z toho vzniklo, no. My jsme si tady povídali před vysíláním, pojďme se tady k jednou podívat. Jak jste říkala, že to jsou vlastně sice domečky ulice, ale zároveň to zachycuje ty vaše vzpomínky z dětství. Tady ale jste říkala, že tady to je manželův nejoblíbenější obraz váš, tak proč? Takový vtipný, vlastně mě tak napadlo po jedné dovolené, když jsme mluvili takhle jako třeba s kamarády nebo to, a jak už končí ta dovolená, ono se jim nechce do té práce, a jako, že by ještě nechtěli tam jít. No tak prostě mě to tak jako napadlo, když jsem malovala ty domky, jsem si říkala, tak a já udělám prostě takový příběh, kde ty lidi, tady manželka táhne, musíš jít vydělávat ty peníze, jo, tady kamarádi, nemusíš jít s náma do té práce, jo. Takže takhle prostě jako někdy, když mluvím s lidmi nebo to, tak prostě mě napadají jako různý příběhy, které já si jako zakomponuju do těch obrazů. Slávko, moc děkuju za pozitivní energii, kterou jste nám tady dala. Kdybyste si chtěli podívat na obrázky a obrazy Slávky Krátké, tak můžete tady v galerii v Ungmannově ulici, ale máme pro vás i soutěž, takže rychle napoutáme, protože musíme končit. Máme soutěž na sociálních sítích, je to na Instagramu, Facebooku Slávka Krátká, můžete soutěžit do poloviny prosince a soutěž probíhá i zde tady v galerii. Přijďte se naladit, sváteční atmosféra,
úžasná, pobavíte se. Děkujeme, my jdeme na cukroví a já jdu soutěžit taky. Hezké ráno.